se vám představila, já jsem si pro vás připravila přednášku na téma multidisciplinární přístup prevenci dekubitů bariatrických pacientů. Vždycky, když si připravu tuhle přednášku, tak se mi všichni snějou, že je to takový moje téma. Ono to moje téma docela je, ale já si hlavně myslím, že je to téma nás všech teďka momentálně, protože těch bariatrických pacientů a vůbec velmi obézních pacientů nám poměrně skokově přibývá. A ty statistiky vlastně nejsou vůbec jako příznivé v tomhle tom směru. A co bude obsahem přednášky? Vlastně na úvod si vymezíme pojem obezita, morbidní obezita, aby jsme si udělali pořádek v názvosloví. potom vás seznámím s některými statistickými údaji, které se týkají vlastně těchto z těch pacientů. A dá se mapovala prostup morbidního pacienta celým systémem a snažila jsem se identifikovat vlastně ty největší rizikové momenty pro vznik dekubitů. Dále bych vám ráda něco řekla o důležitosti multidisciplinárního přístupu v rámci léčby dekubitů u ariatrických pacientů a vůbec celé prevence dekubitů a přidružených aspektech multidisciplinární spolupráce, která není vždycky jednoduchá. A samozřejmě nemůžeme vynechat ani následnou péči a přestup vlastně do systému sociální péče. Úvodem bych ráda řekla, že podle statistiky Světové zdravotnické organizace v roce 2016 oni vždycky tu statistiku upgradeují po pěti letech, takže víceméně nová statistika měla být v roce 2021, ale vzhledem k tomu, že právě je to silně ovlivněné, všechny statistické data pandemii covid tak zatím nevyšla. Nicméně v roce 2016 trpělo obezito 13 dospělé populace na celém světě. Z toho. 340 milionů dětí a dospívajících ve věku 5 až 19 let, 38 milionů dětí do, roku, do věku 5 věd a je důležité si uvědomit, že obezita je spojená se vznikem a rozvojem mnoha zdravotních komplikací. Uh, obezita navíc je zodpovědná za 4,7 milionů předčasných úmrtí ročně celosvětově. To je opravdu veliký číslo. Uh, má značný ekonomický dopad na společnost a to i v nákladech přímých, což znamená i náklady. Na hospitalizace a na vlastně pomůcky, kterými potřebujeme k péči o tyhle pacienty. A samozřejmě v nákladech nepřímých, jako jsou vlastně náklady na pracovní neschopnosti, sníženou ekonomickou výkonnost těchto lidí a tak dále. A co je nejdůležitější, obezitě lze, lze předcházet. Já jsem si tady stáhla vlastně informaci o tom, Uh, jak je na tom obezita jako v žebříčku uh, onemocnění, který způsobují smrt. Uh, je na čtvrtém místě celosvětově. A vlastně uh, poprvé, nebo po, uh, poprvé přeskočila, když se podíváte sem, uh, tak tohle co vlastně je, je podvýživa. Je to jiný název pro podvýživu. Takže úmrtí počet umrtí na obezitu už přeskočil uh, počet umrtí na podvýživu. U nás v Čechách, když bychom to měli vzít na aplikovat na českou půdu, tak tady nad váhou trpí 47% mužů a 33% žen. Přímo obezitou trpí 20% mužů a 18% žen. A vlastně z těch dětí 7% chlapů a chlapců a 8% dívek trpí nad váhou a 12% chlapců a 8% dívek trpí, trpí obezitou. Je hodně důležité si uvědomit, že vlastně obezita je spojená se zdravým životním stylem, a když vlastně se sbírají v rámci nějakých statistických šetření data o obezitě, tak samozřejmě oni se jich ptají automaticky na to, jak se stravují a jak se často hýbou. Takže 40 dospělých Čechů ve volném čase se nevěnuje žádné pohybové aktivitě vůbec, takže gaučink. A zeleninu a ovoce pravidelně konzumuje 21 žen a pouhých 12 mužů. A tyhle čísla jsou poměrně tristní a vlastně asi před třema rokama poprvé Světová zdravotnická organizace v rámci klasifikace morbidní obezity, už tam někdo sebou sex z toho, a morbidní, morbidní obezity nebo celkově obezity vlastně stanovila jako ten hlavní faktor to, že se nehýbeme. Vlastně už ho nadřadila tomu nadměrnému kalorickému příjmu potravin. Je to obrovský problém hlavně u dětí, u kterých, když se rozhlídnete, půjdete ven, tak uvidíte mnoho hodně oplácených dětiček a vlastně ten důvod je ten, že mnoho času tráví u počítače a málo času venku se svými vrstevníky v nějakých hrách. Když se podíváme na stupně obezity, tak vlastně jsem tohle téma přednášela před pěti lety poprvé, tak se začala poprvé objevovat nová klasifikace. Což znamená, že za um vlastně morbidní obezitu už přestalo být použ považováno považován body mass index nad 40, ale už začaly vlastně do kolonky morbidně obézních pacientů spadat i pacienti s body mass indexem 35 a výš, když budou mít nějaké přidružené onemocnění, což má téměř každý morbidní obézní pacient. Metabolický syndrom bude mít každý z nich, cukrovku bude mít pravděpodobně taky každý z nich a Problémy s tlakem také. Takže víceméně nová klasifikace se ještě tvoří. Světová zdravotnická organizace ji ještě neimplementovala úplně zcela, takže jsem ji proto sem nedávala, ale myslím si, že během roku už se vlastně tady tyhle ty postavičky přemění. kromě toho vlastně nám vzniká nová kategorie a to je vlastně supermorbidní obezita, což je body mass index na 50 a co já si počí, jako pamatuju, co to počítám u nás jenom na Karimu, tak asi nejvíc body mass index, který jsem počítala, bylo 77. Dál jsem si pro vás připravila statistiku vlastně bodymast indexu z naší kliniky. Jenom z naší kliniky, což je omezený množství lidí. Je to omezený vzorek, a protože máme 11 slůžek v období 2017 až 2020. Z roku 2021 ještě nemám dopočítanou. A takže vlastně nás zajímají ty poslední dva sloupečky. Ten okrovej a vlastně ten černý. Takže je vidět, že Narůstají počty morbidně obézních pacientů, ale taky narůstají počty extrémně morbidních pacientů. Když se měte, že v roce, v roce 2017 jsme měli tři za rok, a v roce 2020, 2014 a v roce 2019, to je ten rok, který ještě nebyl ovlivněn pandemí, takže ty čísla jsou přesnější, 16. 16 pacientů nad 50 budem indexu. A, a samozřejmě i morbidně obézní pacienti nám nastoupávají jako v té klasický, jakoby klasickým body mass indexu těch 40+, plus, což je 86 za rok 2019, 73 za rok 2020. Co to zatím počítám za rok 2021, abych to měla ve čtvrtek hotový, tak to nebude lepší. Samozřejmě počty těch pacientů za ten poslední rok, za rok 2020, jsou ovlivněny tím, že my jsme měli menší počty pacientů díky covidu. Je to stejný jako vlastně se situací s dekubity. Když si představíte vlastně prostup morbidně obezního pacienta systémem, tak jeho tam čeká řada rizikových faktorů. Já si myslím, že kromě toho, že řada z nich bude mít nějakou kožní lézi anebo dekubit už z domova vyvinutý, tak vlastně velmi rizikovým momentem je vůbec převoz do nemocnice, protože když si představíte mě, mít 200 kg a vlastně vy mě musíte od někud dostat. A tak a já jsem dejme tomu, v neúplně dobrém stavu, v horším případě v kritickém stavu, tak vlastně ty záchranáři vás musí dostat rychle do nemocnice. Takže tam se moc nehledí na to, jestli vás někde strhnou, jestli prostě vás někde odřou protože oni prostě potřebují vám zachránit život a dostat vás do toho sanitního vozu, který mimochodem musí být taky speciální, je to takzvaná XXL sanitka. My máme tady v Plzeňském kraji dvě XXL sanitky na hmotnost 300 kg, vlastně se strečerem, ten je tam důležitý. V Praze už mají na hmotnost 600 kg. A nemám vůbec jako z toho radost, protože opravdu uh, jako ty pomůcky oni jsou schopní jako vyrobit ty výrobci, včetně postelí, ale asi to není úplně cílem. A další, co je důležitý před péči, a musíme si to uvědomit, je, že my neznáme zdravotní stav před hospitalizací. Takže ty záchranáři tam jdou vlastně do neznámého pole. Oni neví, jak ten člověk vypadá, jestli má nějaké defekty. Vlastně tady přišli k pacientovi jako pozitivnímu s COVIDem, který ještě, kterýho rodina, děkují záchranářům ze středočeského kraje, kteří mi vždycky ochotně poskytnou jako takovou pěknou fotku který ho ještě rodina v dobrý víře, aby teda nemusel jako nikam, tak ho dali do vrchního patra rodinného domu s takhle úzkým schodištěm a vlastně i pro ten vznik dekubitu je v tuhle chvíli tenhle převoz strašně rizikový, protože oni ho musí dostat dolů, musí ho dostat dolů rychle a není to úplně snadná práce. A další faktor, který tam hraje obrovskou roli, je čas odezvy. Vy nevíte, jak dlouho ten člověk tam někde leží, jestli s ním někdo žije, nebo jestli spadnul, jestli bude mít poziční traumata. Takže samozřejmě zase uh, tam všechno hraje uh, do karet vzniku nějaký kožní lézy anebo dekubitu. Pak je důležitý transport do zdravotnického zařízení, uh, musí být velká sanitka, musí být ta záchranná služba vybavená a samozřejmě musí tam být nosnost toho streču. Ve chvíli, kdy nemají, dovolávají hasiče a záchranný sbor. A ve chvíli, kdy vlastně přijdou takovýmhle pacientové zjistí, že nad jejich síly vůbec od někaj dostat, tak samozřejmě dovolávají hasiče, případně více záchranářů, můžou pomoci i policisté. Je tam uh, zásadní ta adekvátní velikost pomůcek. Samozřejmě veškeré tyto pomůcky, které jsou koncipované na tenhle ty pacientů jsou mnohonásobně dražší než ty pomůcky normální, takže zase další náklady z toho plynou pro zdravotnický systém. Tohle už je u nás na urgentním příjmu. My jsme si přijímali pacientku, kterou přivezli, kterou přivezli hasiči, nepřivezli, přivezli ji sanitním vozem, nepřivezli, ji, jak se říká, na žebřináku, protože i to se stává, že ji vlastně přiváží hasičským autem. A vlastně pacientka vážila téměř 250 kg. A vzhledem k nemocniční péči, tak samozřejmě pokud pacient projde urgentním příjmem a dostává se do nemocniční péče, tak samozřejmě tím péče o něj a vlastně ta prevence těch dekubitů nekončí. Vlastně ona pokračuje dál. A kromě toho, že my vlastně identifikujeme ty defekty, který už má, popíšeme je, a je tam strašně důležitý správně vyhodnotit Norton score, aby jsme si zhodnotili přesně riziko. A musíme být adekvátně vybaveni na péči o takovýhle pacienty musíme mít dostatek personálu. Tady vidíte, jak je náročné přesouvání pacienta jenom jako z postele na postel. Uh, dostatek materiálu k péči o tyto pacienty, dostatek času, protože péče o tyto pacienty je časově náročnější. A samozřejmě musíme počítat s tím, že tam budou figurovat limity péče. Uh, ty limity péče jsou zejména, uh, závislé, zejména, závislé na tom, že prostě, uh, i když se budeme snažit, tak my pravděpodobně nebudeme schopní zajistit tomu pacientovi takovou péči, aby se mu ty dekubity nevytvořily. Výborná je spolupráce pacientů, když ji pro ně získáme. Zase je to pacient od pacienta. Samozřejmě v tomhle nastavení pacient moc spolupracovat nemůže. Něří, někteří pacienti spolupracují, snaží se, někteří pacienti prostě spolupracovat už nechtějí. A samozřejmě edukace pacientů, aby si jim bylo vysvětleno, co je důvodem té spolupráce, proč to po nich chceme a vlastně, co s nima budeme dál dělat. A tohle je jeden z limitů péče. To je vlastně ta 250-kilová pacientka, kterou jsme viděli na fotce předtím, kdy jsme se snažili jí zvednout na, vlastně nej, na rámu s největší nosností a na vikingovi. A vlastně jsme zjistili, že my ne, nejsme schopní zavřít do té klece. Že je prostě tak veliká, že my už nemáme v tuhle chvíli pomůcku, která by byla schopná zvednout. Takže se to potom bohužel muselo řešit tímhle způsobem. tady bych chtěla poprosit, teda poprosit, poděkovat našim, našim kolegům mužům, kteří neváhali a samozřejmě se o tu pacientku poměrně velmi dobře starali. A tady vidíte, že vlastně ty kluci jsou tam čtyři, jo, i se sanitářem. A sestřička se snaží převlíknout, převlíknout pacientce lůžko. Ve chvíli, z mýho pohledu, když jste na oddělení nějaký třeba následní péče, jste tam ve dvou, nemáte šanci. Nemáte šanci odpolohovat takovýho pacienta, nemáte ho šanci převlít, nemáte ho šanci udržet v suchu, což jsou ty zásadní věci, které musí dodržet, aby prostě nedošlo k vzniku dalších dekubitů a vlastně k progresi těch, který pacient už má. A tady to je spíš ilustrační fotografie, protože to byl zase jiný pacient, muž, ale i tito pacienti jezdí na vyšetření. A jezdí na operační sály, což znamená další rizikový momenty pro vznik dekubitu v rámci vlastně frikčních lézí a vlastně střižný a tažný síly. Protože vy je musíte přesunout, musíte přesunovat přesunout ten operační stůl, musíte je přesunout na to CT. a vlastně ono to nejde tak, že je zvednete a jako položíte je tam tak, jak by to mělo vypadat, jo? ale vy je prostě tahnete. Takže tam samozřejmě ty defekty můžou vzniknout. A samozřejmě i pro, pro lékaře je nesmírně náročné takového pacienta zakanilovat, zaintubovat a vůbec se o něj postarat po medicínské stránce. A tady a vidíte pacientku, která téměř není schopná zajet do CT, do toho donutu. Vlastně ten kus, který zbyl, když jsme tam s ní teda odvážně zajeli, s tím, že když nemůže nebo když prostě se tam. Šprajcné, ano, to je to slovo takže se k tomu bude muset nějak postavit a dostat jí ven. Neměli jsme vymyšlený jak. Někdo, někdo, plánoval olej, někdo řekl, že rozřežeme CT, ale každopádně my jsme potřebovali, potřebovali prostě ty, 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 výsledky z toho CT. Takže když jsme to měřili, tak vlastně tam byl takovejhle kousek. O takovejhle kousek jsme to dali. Kdyby byla ta pacientka jenom o trochu větší, tak už jí to CT zase nemůžeme poskytnout, protože nemáme jak. Vím, že v Praze to řešili, to bude strašný, co řeknu, ale bohužel je to pravda, protože se to jinak udělat nedá, tak v zoologické zahradě mají upravené staré CT pro velké savce a vlastně oni tyhle stavy v motole a tak dále řeší to jakým způsobem podobný, řeší tak, že vlastně ty pacienty tam posílají skutečně, protože zatím tady není uh, CT, který, jako který by je prostě pojalo. A když potom si vezmeme dál toho pacienta uh, v té nemocniční péči, tak tam je a zásadní časná mobilizace. Prostě toho člověka zvednout z té postele a aspoň ho posadit, když už ne postavit. postavit už většinou to moc nejde a zase tady jsou zásadní pomůcky, a které nám pomůžou vlastně s tím stavěním. A k tomu, aby tohle mohl ten tým dělat, tak musí mít dostatečné vědomosti, informace a pokud možno i zkušenosti. A když jsem se koukala na nějaký, po nějakém kurzu v České republice nebo jestli nevzniká nějaký workshop nebo cokoliv, tak zatím tady není vůbec nic. Možná ho udělám já a uh, musíme využívat moderní postupy a pomůcky, což znamená, a já jsem teďka viděla video z Ameriky, ty jsou napřed, uh, ty už mají ty postele pro obrovský lidi, uh, že existují čidla, které vám vlastně přesně řeknou, že toho člověka už máte otočit. Oni se lepí paradoxně na hrudník a jmenuje se to LEAF systém a vlastně využívají to primárně u morbidních pacientů, že vlastně oni se musí polohovat častěji, oni tam teda mají XL centra, což my tady taky zatím nemáme a ani nejsou za zastánce, aby tady vznikaly. A notabene, když se s tím člověkem něco stane, tak vy mu musíte pomoct na tom místě a v té nemocnici, která je mu nejblíž a ne ho prostě tu chvíli někam ještě převážet dál. Musíte kvalitně komunikovat v rámci mezioborové spolupráce. A fyzická zdatnost, ta je daná, musíte být psychicky odolní, protože starat se o tyto pacienty není, není lehké. Já bych jednou chtěla, aby vzniknul nějaký kvalitativní výzkum, jak vlastně na zdravotníky působí péče o tyhle lidi. Co vnímají, co cítí v tu chvíli, když se o ně starají, jaké jsou jejich emoce. <laughs> možná strach, možná vztek, možná něco dalšího. A samozřejmě měl by být velmi dobře vypracovaný plán následné péče pro tyto pacienty. Vlastně, když už je přijímáme, měli bychom vědět, kam je budeme posouvat dál a kde se o ně budou schopni dál postarat. Vlastně ohledně toho multidisciplinárního přístupu v rámci léčby dekubitu u bariatrických pacientů, tak tam je strašně důležitý zhodnocení správného stupně a stavu dekubitu. Musíme zvolit vhodnou léčebnou strategii. Věnovat se prevenci infekčních komplikací, uh, vést dokumentaci, zase fotodokumentace, obrovskou výhodou, protože když přijete k tomu pacientovi po týdnu, tak víte přesně, jak ten defekt vypadal a jak vypadá dál. Uh, většinou uh, paradoxně u těchto lidí uh, takovéhle defekty nevidíme, protože když přijdou na ty oddělení, tak se všichni jako pěstěstěstí a řeknou, že se nesmí proležet, ten prostě nesmí jít protože ho nezahojíme. Což je pravda. Uh, takže uh, ta péče o ně je prostě uh, nadstandardní a vlastně snaží se celý ten tým, aby se ty pacienti neproleželi. Uh, zajistit kontinuitu péče, což je taky docela problém, protože každý ten defekt vnímá jinak, každý by ho ošetřoval jinak a je důležitý, aby prostě ta zvolená terapie vydržela aspoň třeba týden, nejlépe deset dní, protože jinak vůbec nemá smysl uh, to léčit, ten defekt. Důslednou ošetřovatelskou péči musíme se zaměřit na výživový parametry, protože paradoxně tyhle pacienti bývají podvýživení, když jim nabereme vlastně uh, nutriční, nutriční, uh, nutriční vlastně náběry. Uh, musíme řešit management vyprazňování zejména stolice, dobře léčit bolest a znova časně mobilizovat, protože ty pacienti prostě, když zůstanou ležet v tom úžku, tak je to jejich konec a v nejhorším případě dochází k chirurgické intervenci, vlastně, když dojde k rozvoji nekroz. Z přidružených aspektů multidisciplinární spolupráce vlastně jsou tady obrovské nároky, nároky na kvalitní spolupráci všech zdravotnických profesionálů. A tady nehraje roli, kdo je doktor, kdo je sestra, kdo je nutriční terapeut. Tady by se měli všichni opravdu dobře domlouvat a vlastně tu spolupráci vlastně v ní pokračovat společně. Musíme efektivně komunikovat. Občas tak je to trošku problém. Je tady důležitá vysoká úroveň edukace zdravotnických profesionálů, což nám trochu vypadává v tom systému, protože opravdu ty kurzy nejsou, a asi je na čase, aby vznikly. A samozřejmě je tady důležitá psychologická podpora pro ty pacienty, protože oni tím, jak jsou vlastně takhle silní, tak oni většinou něco zajídají, zajídají nějaký problém. A nesmíme zapomínat na tým, protože ten tu psychickou podporu potřebuje v tuhle situaci taky. Měli bychom zapojit rodinné příslušníky a samozřejmě potřebuje podporu managementu v tom, aby prostě jsme měli ty pomůcky a všechny ty věci, které potřebujeme k péči o tady ty pacienty. Pokud jde o následnou péči, tak vlastně je důležitý vypracovat plán následní péče, kvalitně edukovat a podporovat rodinné příslušníky nebo pečující osoby, spolupráce mezi odborníky ze zdravotního a sociálního systému, nebo se oni aspoň snažit, Uh, zapojení komunity uh, ve smyslu uh, vlastně péče o ty lidi, když se dostanou domů, anebo péče o ty morbidně obézní pacienty, ještě než se dostanou do té nemocnice. Protože léčit uh, morbidně nebo řešit morbidně obézního pacienta v nemocnici, už je prostě pozdě na to řešit jeho obezitu. Tam je důležitý, aby zafungovala ta komunita předtím. Velice důležitá je psychologická péče a asi nejdůležitější bod podporovat pacienty převzetí zodpovědnosti za svůj zdravotní stav. Prostě jim říct, že když dál budou pokračovat ve svém životním stylu, takže prostě může nastat chvíle, kdy se o ně nebude nikdo schopen kvalitně postarat. A tady jsou nějaké zdroje, z kterých jsem čerpala, a já vám děkuju za pozornost.